Tak ahoj, tady jsem zase já, Jana. Tak a tady mám můj mladší ségru Martinku, řekni čau. Čau. Tak a jdeme natáčet Celta. Ne, budeme dělat Aero. Pojď. Aero pra. Ne, já. Na. Mati, do videa. Ne, jaký vy máme. Tak pojď, pojď sem. Já jen také. Ale se mu vyhůdám. Ale pak půjdeš na Aero. Všechno musím dělat já. Modelko, viď? Tady, Mati. Pojď sem, dej nahoru tu ruku. Mati, no, ještě. Mati, počkej, vyndej to. A tady, můžeš to tam zase stočit. Tak pojď se ukázat obecné to. Pojď. Ten se snu Bela, dobrý. A ještě počkej. Pepci. Ne. Korunku. Neboj, to je korunka. Ta si dáma sama. Tak pojď se ukázat. To nevadí, tak ne. Pojď nahoru. Princezna Bela. A její dítě. Vyč? Je na malá dítě. Tak a jdeme na ten challenge. Doufám, že se je vám princezna Milenka líbila. Dejte like, odběr, komentář. A čau.